všechny vás zdravíme a s velkou radostí vás zveme na velkolepou show Film Music Tour 2018, kde tady po boku s Milanem Peroutkou a s Aničkou Slováčkovou zaspíváme nezapomenutelné hity z filmových produkcí, jako je třeba Jurský park, Star Wars, Harry Potter, Lerové království a další. A navíc uvidíte filmové ukázky i na obřích letobrazovkách. Takže si to nenechte ujít, podívejte se, kde jsme ve vašich městech a přijďte si nás poslechnout. Všechny informace najdete na filmmusictour.cz. Těšíme se na vás!